Tajemná vražda ve voze. Zpropadeně je signalizován, že jenom projede a přece se zastavuje, třeba má zpoždění. Přednosta stanice Marley Junction se poškrábal na hlavě a zadíval se na přijíždějící rychlík, který se pozvolna zastavoval. Rychlík tu neměl zastavit? Otázal se Ronald Standish. Ne, pane, neměl. Zde se někdy odpojuje vůz, ale obyčejně vlak projíždí bez zastávky. Množství hlav vyčnívalo z oken vozu a když se vlak zastavil, průvodčí vystoupil ven. Co se stalo, Joe? Otázal se přednosta. Vražda, zněla nečekaná odpověď. Ronald povytáhl obočí a obrátil se k naší malé skupině. Zdá se, že máte ruce plné práce, inspektore, pravil a oba železniční zřízenci se obrátili. Vy jste policista, pane? Zvolal průvodčí. Jsem inspektor Grandem ze Scotland Yardu, odpověděl tázaný. Co se stalo? Vražda? Ano, pane, a byl bych rád, kdybyste šel se mnou. Nemáme mnoho času a i tak jsme se již hodně opozdili. Stalo se to v posledním voze. Šli jsme za ním do zadního vozu, nevšímající si rozčilených poznámek cestujících, z nichž mnozí vystoupili na nástupiště. Když jsme docházeli k vozu, spatřili jsme, že z něj vystupuje pohněvaný starší pán, o něm jsme se mohli domnívat, že je to nějaký plukovník ve výslužbě, starý kněz a jeho žena a mladý, asi 30letý muž, a všichni se ustaraně tvářili. Inspektor se na chvíli zastavil. Vůz je oddělen od celého vlaku, jak vidím, pravil. Není tu spojovací chodba? Ne, pane, jak vidíte, řekl průvodčí. Nikdo nedojde dále, než do mého vozu, který je právě před tímto. Odpojte tedy vůz. Všichni cestující z toho vozu musí zde zůstat. Vstoupil do vozu a my všichni jsme šli za ním chodbou vozu. Přednosta odešel, aby dal nutné rozkazy. Průvodčí šel s námi. Všechno je tak, jak bylo nalezeno, pane, pravil. Od chvíle, kdy se vlak zastavil, jsem stále v tomto voze. Proč vlak zastavil? Myslel jsem, že jede přímo až do Downwateru. Důstojný pán zatáhl za záchrannou brzdu, pane. Inspektor přikývl. Na to se zeptáme až za chvíli, řekl. Kde je mrtvola? Průvodčí místo odpovědi otevřel střední oddělení. Na sedadle na druhé straně byla zhroucená mrtvola muže. Jedna ruka mu bezvládně visela dolů a na sedadlovém polštáři a na koberečku byla nepěkná rudá kaluž. Na první pohled bylo patrno, že muž je mrtev a že smrt zavinila rána do hlavy. Okno bylo zavřeno. Na protějším sedadle ležel pár pracích rukavic z jelenice. Ronald náhle zahvízdl. Pane bože, zvolal. To je starý Samuel Goldberg, bookmaker. Vy ho znáte? Otázal se inspektor. Několikrát jsem u něho sázel, odvětil Ronald. Ale na to je dost času, Grandhame. Snad byste měl poručit, aby vůz byl dopraven na vedlejší kolej. Inspektor přikývl a za několik minut se rychle řítil svou cestou, zatímco odpojený vůz a my v něm byl posunut z hlavní koleje. Ano, znám ho, Grandhame, pravil Ronald. Byl to bookmaker a docela slušný chlapík. Pane bože, kdo to tady tak zřídil? S udiveným výrazem se díval na dřevo dveří. Božínku, tady je i syrové vejce a zde jsou skřepiny z kořápky. A tady na dveřích je místo, kam vejce dopadlo. To je v železničním voze skutečně podivný nález. Průvodčí, povšiml jste si toho, když jste sem vstoupil? To nemohu říci, pane. Tolik jsem se polekal, že jsem nepomyslel na takové maličkosti. Když jsem viděl, že pro ubohého pána již nic nemohu udělat, zavřel jsem dveře a pověděl jsem strojvůdci, aby jel dále, ale aby zde zastavil. A zavřel jste také okno? Ne, pane, okno bylo již zavřeno. Všechno bylo zavřeno, když jsem sem vstoupil. Okno i dveře.
Myslím, že bychom měli započít s pátráním, pane Standishi, řekl inspektor. Později se můžeme opět vrátit k mrtvole. Zatáhněte záclonku, obrátil se k přednostovi, a uzavřete vůz. Nikdo nesmí do něho vstoupit. Cestující z vozu procházeli se po nástupišti. Mladý muž se připojil ke knězi a jeho ženě. Podrážděný pán zřejmě vřel hněvem. Doufám, že to skončíte jak možno nejrychleji, zvolal rozčileně. Soucuji na výstavě psů a přijedu pozdě. Dověděl jsem se o tom teprve, když vlak zastavil. Dobře, pane, pravil inspektor konejšivě. Ale pochopíte, že se vás musíme na něco otázat, bylo-li zjištěno, že ten pán zemřel násilnou smrtí. Nuže, pane, obrátil se ke knězi. Slyšel jsem, že jste zatáhl za záchrannou brzdu a zastavil vlak. Snad tedy vy jste první našel mrtvolu. Povíte mi laskavě všechno, co víte? Především vaše jméno, prosím. Jsem reverend John Stoker, řekl starší pán. Z Mestnu, který je nedaleko odtud. Obávám se, že o té události mohu říci jen velmi málo. Četl jsem ve svém oddělení. Ve kterém oddělení jste seděl, pane Stokre? Počkejte, které to bylo, miláčku? Otázal se manželky. 3. třída, o 2 oddělení dále, odvětila hbitě. Prosím, pokračujte, pravil inspektor, čině si poznámku. Náhodou jsem se podíval z okna na vlak jedoucí na vedlejší koleji. Jel tím též směrem jako my a asi nepatrně menší rychlostí. Bez zájmu jsem se díval, jak jej pomalu předháníme, když jsem ke svému zděšení spatřil, jak lidé z vedlejšího vlaku na mě křičí a na něco ukazují, takže jsem podle jejich rozčilení poznal, že v našem vlaku asi všechno nebude v pořádku. Vstal jsem tedy a vyšel jsem na chodbu, abych se podíval, co to znamená, a našel jsem mrtvolu nešťastného muže. Co jste potom učinil? Zatáhl jsem za záchrannou brzdu. Vstoupil jste do oddělení? Nevstoupil, dveře byly zavřeny a podívaná mě velmi rozčílila. A co se potom stalo? Tento pán ukázal na rozčileného pána. Vyšel ze svého oddělení na druhém konci vozu a já jsem na něho zavolal. Mezitím však ponenáhlu zastavoval. Zcela správně, vyštěkl pán. Šel jsem. Okamžik, pane. Jak se jmenujete, prosím? Pravil inspektor. Blackton, major Blackton. Nuže, pane, co jste udělal, když jste viděl mrtvolu? Otevřel jsem dveře a vstoupil jsem do oddělení, aby se přesvědčil, není-li mu pomoci. Ale člověku střelenému do hlavy nepomůžete, jak víte. Viděli jste tolik raněných jako já. Zavřel jste okno? Ne, pane, nezavřel. Okno již bylo zavřeno. Dobře jsem si toho povšiml, protože jsem si ihned pomyslel, že je divné, aby někdo cestoval se zavřenými dveřmi i oknem za takového parna, jako je dnes. Inspektor zamyšleně přikývl. Chcete ještě něco říci, pane? Zpočátku jsem si přirozeně myslel, že je to sebevražda, pokračoval major Blackton. Proč přirozeně? Zatroleně, já jsem ho nezastřelil a nezdálo se mi, že by to byl padre učinil. A v tom okamžiku jsem si myslel, že jsme jedinými cestujícími v celém voze. Přece však, když jsem si povšiml, že na zemi nebo na sedadle nikde není zbraň, uvědomil jsem si, že to nemůže být sebevražda. Po takové ráně smrt nastává ihned, a nebo již ničemu nerozumím, takže nebylo možno, aby muž byl zbraň někam zahodil. Inspektor znovu přikývl. Řekl jste, pane, poznamenal po chvíli, že jste v tom okamžiku myslel, že jste jedinými cestujícími ve voze. Kdy jste se přesvědčil, že nejste jedinými? Než se vlak zastavil, připojil se k nám na chodbě tento mladý muž. A domnívám se, že by nám mohl o tom něco povědět, protože vím, že s oním mužem cestou hovořil. Jak to víte? On to řekl, zvolal, dobrý bože, co se stalo? Vždyť jsem s ním ještě před 10 minutami hovořil. Potom se na něj ještě podíval a řekl, proč to pro boha udělal. Potom se vlak zastavil a průvodčí se ujal věci. Podíval se na hodinky.
To je všechno, co vám mohu říci, inspektore. Mohu s vaším dovolením odjeti? Lituji, pane, řekl inspektor klidně. Za tohoto stavu věcí je to docela nemožné. Zdá se mi, pokračoval trochu přísněji, že si neuvědomujete, jak je nutno, aby cestující v onom voze bezpodmínečně zůstali policii při ruce. Mohu se dovědět i o věcech, o kterých bych třeba za chvíli chtěl s vámi pohovořit. Nuže, mám ještě jednu otázku, než počnu vyslýchat ostatní. Slyšel snad někdo z vás výstřel? Já určitě ne, řekl major Blackton, ale byl jsem na druhém konci vozu. Já také, pravil kněz a podíval se na ženu. Slyšela jsi jej ty, miláčku? Určitě zavrtěla hlavou. Nic jsem neslyšela, pravila. Vůbec nic jsem neslyšela. Děkuji vám, milostivá paní, dal znamení mladému muži. Nuže, pane, nyní povězte vy, co o tom víte. Nejdříve vaše jméno. Carter, Harry Carter. Znal jste zavražděného? Znal, odpověděl mladík klidně. Jak se jmenuje? Samuel Goldberg. Mluvil jste s ním cestou z Londýna? Měl jsem s ním dlouhý rozhovor, proto mne to tak udivilo. Když jsem odcházel z jeho oddělení, byl v docela obvyklé náladě. Řekl jste majorovi Blacktonovi, proboha, proč to udělal? Nebo něco velmi podobného? Co znamenala vaše poznámka? Carter se na něho upřeně zadíval. Jenom to, co jsem řekl. Nedovedl jsem pochopit, proč se zabil. Proč jste se domníval, že je to sebevražda? Carter se díval ještě upřeněji. Co jiného by to mohlo být? Snad tedy nešťastná náhoda. Nebyla to ani sebevražda, ani nešťastná náhoda, pane Cartere. Goldberg byl zavražděn. Zavražděn? Kým? Právě se to pokoušíme zjistit. Nuže, pane Cartere, mám si snad myslet, že jste neslyšel rozhovor majora Blacktona s průvodčím, v něm se zmiňovali, jakmile se vlak rozjel, že je to vražda? Neslyšel, a to z docela dobrého důvodu. Téměř ihned jsem se vrátil do svého oddělení, abych si rozmyslel, jak se mne dotkne toto nečekané rozuzlení. Inspektor přestal psát a pohlédl na Standishe. Potom se pevně zadíval na Cartera. Pane Cartere, řekl vážně, mou povinností je říci vám, že nám nemusíte nic říkat, čím byste snad mohl upadnout v podezření. Carter se na něj udiveně zahleděl. Pane na nebi, náhle vybuchl. Snad tím nechcete říci, že mám s tím něco společného? Nic tím nechci říct, odpověděl inspektor stručně, ale chci vám jenom naznačit vaše možné budoucí postavení. Když jsem tak byl učinil, táží se vás, jaký vliv by měla na vás Goldbergova smrt. Nemusíte mi na to odpovědět, nepřejete-li si toho. Ale rád vám to povím. Nemám nic, co bych musel skrývat. Byl jsem mu dlužen peníze a uvažoval jsem, jestli by se sebevraždou, v tu chvíli jsem si myslel, že je to sebevražda, jestli by se ten dluh zrušil. Týkal se váš rozhovor s ním onoho dluhu? Ano. Byl to nepříjemný rozhovor? Otázal se inspektor sladce. Nu, žádáte-li na svém bookmakerovi, aby na vás nevymáhal zaplacení a on vás krátce odmítne, pak to jistě není příjemný rozhovor. A vaše rozmluva se skončila několik minut předtím, než jste se doslechl, že Goldberg, jak jste si myslel, spáchal sebevraždu? Ano. Smím se vás zeptat, kolik jste mu byl dlužen? 1000 liber. Inspektor Grantham si zaklepal tužkou o zuby. Ještě jednu otázku, pane Cartere. Věděl jste, že Goldberg pojede tímto vlakem? Neměl jsem o tom ani potuchy a dověděl jsem se to teprve ve voze. Inspektor prudce zavřel zápisník. To je prozatím všechno, řekl a v této chvíli Ronald poprvé promluvil. Já bych se vás rád také na něco otázal, pane Cartere. Seděl jste u dveří, když jste hovořil s Goldbergem? Seděl jsem v rohu naproti němu, u Joviše. Vzpomínám si, že jsem tam zapomněl rukavice. Bylo okno otevřeno? Carter chvíli přemýšlel.
Bylo celé otevřeno. A dveře? Zavřeny. Nuže, pane Cartere, nyní chci, abyste se důkladně zamyslel. Hodil na vás syrové vejce? Carter se hněvivě zardil. Tropíte se ze mne šašky? Zdá se mi, že k tomu není vhodná chvíle. Proč by byl na mne házel syrové vejce? Také bych to rád věděl, odpověděl Ronald. Proč? Nuže, Granhame, co hodláte učinit? Inspektor, jenž se při Ronaldově poslední otázce nepatrně zamračil, pravil. Lituji, že musím všechny 3 pány a milostivou paní požádat, aby zde prozatím zůstali. Vím, pane, máte výstavu psů, ale toto je důležitější. A vy zde také zůstaňte, pane Standishi, stojíte-li o to. Vrátili jsme se k vozu a průvodčí otevřel dveře. Nechali jsme ho na nástupišti a sami jsme vstoupili dovnitř. Co tomu říkáte, pane Standishi? Otázal se inspektor. V této chvíli pozoru hodně málo, inspektore, pravil Ronald. V tom případě jsou některé velmi podivné věci. Došel jste vy k nějakému závěru? Je mi jenom patrno, že Goldberg byl zavražděn osobou, která byla ve voze. Potom, třeba mi to není příjemné, nejpodezřelejší je mi onen Carter. Je ovšem také možno, že ve voze byl někdo, jemuž se podařilo utéci, když se vlak zastavil. Ale proti tomu jsou 2 okolnosti. Především kněz zatáhl za záchrannou brzdu. To by byl jistě vrah učinil sám. A kdyby byl použil vítané příležitosti, byli by jej ostatní cestující spatřili. Znáte přece, jak se všechno nahrne k okénkům, jakmile se vlak z nenadání zastaví. A co vejce? Poznamenal Ronald zamyšleně. Zatrolené vejce, zvolal Gredem podrážděně. To vám tak leží v hlavě? Leží, uznal Ronald klidně. Ale prohlédněme si oddělení, než půjdeme dále. 10 minut jsem se na ně díval z chodbičky. Po uplynutí této doby inspektor vyšel a přistoupil ke mně. Nic cenného jsme nenašli, po zbrani není nikde ani památky. A jiné vejce tam také není, pravil Ronald. Nuže, nezlobte se, inspektore, nežertuji, ale naskytne-li se vám na dobro zvláštní zjev, nemáte jej nikdy přehlédnout. Nuže, slyšel jste, aby člověk nosil sebou syrové vejce? Někdy se stává, že si lidé vezou 6 nebo snad dokonce jenom 3 vejce v papírovém pytlíku, ale nikdy ne 1. A papírový pytlík jsme také nenašli. Nosil Goldberg to jediné vejce v kapse? Nebo snad jenom v ruce? Jdeme dále. Dejme tomu, že to vejce měl sebou. Proč je ale hodil na dveře? Je to trochu divná zábava. Vaše druhá otázka je snazší než první, pravil inspektor. Goldberg nebyl ozbrojen a když vzhlédl a spatřil vraha, hodil po něm první věcí, která mu přišla do ruky. A to bylo to jediné vejce. Ronald se na něj zamyšleně podíval. Držel je v ruce? Zkoumal jeho krásu? Nebo leželo na sedadle vedle něho? Možná však, že se tím zbytečně lámu hlavu. Co nyní podnikneme? Budu pokračovat v pátrání, pane Standishi, odpověděl inspektor upětě. Nevím, jak a proč se to vejce sem dostalo, ale vím, že tu byl muž zavražděn. Zdá se, že vrah vyhodil zbraň oknem, ale je stejně dobře možno, že to neučinil. A tak nejdříve prohledám zavazadla 4 cestujících, které jsme zadrželi. Báječný nápad, řekl Ronald klidně. Smím tu ještě chvíli zůstat? Rád bych si tu ještě něco prohlédl a přirozeně vám ovšem povím, co tu najdu. Inspektor odešel s jemným úsměvem a Ronald se ke mně obrátil. Bobe, to je podivný případ, velmi podivný případ. I když zapomeneme na vejce, kdo tedy zavřel okno? Učinil to Goldberg po Carterově odchodu? Či snad vrah před zločinem nebo po něm? Nebo Carter lže? Nezdá se mi, že byl lhal. Ronald mluvil napolo pro sebe. Je sice nebezpečno spolehnout se na tvář, ale myslím, že on skutečně mluví pravdu.
A táži se tě, byl by tam nechal rukavice, kdyby to byl udělal? Vrátil se do oddělení a počal je pozorně prohlížet. Kněz, co ten? A nebo ten voják? Jak to všechno vypadá, podezříval bych spíše kněze, protože major by byl musel přejít mimo jeho oddělení. Potom máme jenom farářovo svědectví, že na něj lidé z vedlejšího vlaku kývali. Ale to zatrolené vejce mi nejde do hlavy. Nuže, staroušku, řekl jsem. Uznávám, že je to velmi divná věc, ale zdá se mi, že si musíme říci, že Goldberg asi měl syrové vejce sebou. Nemyslím, že by byl vrah přišel a v jedné ruce držel revolver a v druhé vejce. Ronald se prudce otočil a upřeně se na mne zadíval. Pane bože, Bobe, zvolal. Domnívám se. Náhle umlkl, vběhl do sousedního oddělení, kde několikrát otevřel a zavřel okno, zatímco jsem se na něj udiveně díval. Nechápal jsem, co se může skrývat za tou nedokončenou poznámkou, ale věděl jsem, že bych se marně tázal. Potom se Ronald vrátil na místo, kde byla vražda spáchána a pokleknuv na zem u dveří, zadíval se na zasychající žloutek se skořápkou ležící na koberečku. Je to beznadějné, zabručel. Beznadějné, ale... Ach! Opatrně sebral kousek z kořápky a položil ji na sedadlo. Pak sebral druhou střepinu a po důkladné prohlédnutí oba kousky přiložil k sobě. Vidíš, Bobe? Zvolal. Viděl jsem a přece jsem nic neviděl. Na střepinách z kořápky byla fialovým inkoustem vytištěná nějaká písmena. Na jednom kousku bylo Edge a na druhém Weiss. Asi to byly části jména firmy, kde bylo vejce koupeno. Ale nechápal jsem, jak to může věc osvětlit. A také jsem to Ronaldovi pověděl. Uložil střepiny z kořápky do prázdné krabičky od syrek právě ve chvíli, kdy jsme zaslechli, že někdo vstupuje do vozu. Snad máš pravdu, Bobe, uvidíme, pravil a dal krabičku do kapsy. Chodbou přicházel inspektor Granham a s ním šel muž nesoucí malý černý vak. Pravděpodobně lékař. Inspektor měl na tváři výraz zatajovaného vítězství, který mne překvapil. Zde, doktore, řekl Grantham. Dáme mrtvolu donést do čekárny, jakmile ji prohlédnete. Přistoupil k nám, jakmile doktor vstoupil do oddělení. Našel jsem revolvér, pane Standishi, poznamenal na sládle. Skutečně? Pravil Ronald. A kde? V jednom z Carterových kufrů. Byl nabit? Ne, ale vedle něho byl napolo otevřený balíček s náboji. A myslím, že to je lepší než vaše syrové vejce. Jak vysvětluje, že má revolvér v kufru? Otázal se Ronald, tváře se, že si narážky nepovšiml. Nevysvětluje, prostě říká, že si revolvér vzal sebou na venkov. A to je asi pravda. Ovšem, souhlasil inspektor. Nemyslím, že jej bral s úmyslem cestou Goldberga zastřelit, ale podlehl pokušení, když zjistil, že Goldberg je v tom též voze. No, pane Standishi, řekl vesele. Jsme sice báječní detektivové, ale není zapotřebí předstírat, že je tu nějaké tajemství. Goldberg byl zastřelen osobou, která byla v tomto voze. Carter přiznává, že se s ním pohádal. Carter má revolvér a náboje. U ostatních 3 osob není po zbrani ani stopy. Ta věc je nad slunce jasnější. Ale viděl jsem, že Ronald vypadá ustaraně. Je až příliš jasná, Granthame, pravil. Ale máte-li pravdu, pak je na světě jenom jedno místo, kam by měl Carter být poslán, a to je blázinec. Ten člověk je šílený. Proč prostě nevyhodil revolvér z okénka? Inspektor pokrčil rameny. S tím je to tak, jak s tím vejcem, pane Standishi. Nedovedu to vysvětlit, poznamenal. Nuže, doktore? Byl i hned mrtev, řekl doktor, přistoupiv k nám. Chcete-li mrtvolu dopravit do čekárny, inspektore, můžete tak i hned učinit. Inspektor odešel s doktorem a Ronald se ke mně obrátil.
Je to zlé, Bobe, zatroleně zlé, řekl a málo kdy jsem viděl, aby vypadal tak vážně. Myslíš, že to udělal Carter? Otázal jsem se. Jsem naprosto přesvědčen, že to neudělal, odpověděl klidně. Naproti tomu je Carterovo postavení tak špatné, že horší již nemůže být. A Carter si to také zřejmě uvědomil. Zastihli jsme ji hlídána policistou. Mladík ihned vyskočil, jakmile nás uviděl. Podívejte se, pane, zvolal na Ronalda. Nevím, kdo jste, ale domnívám se, že nějak souvisíte s policií. Nuže, mohu vám odpřísáhnout, že vím o smrti Samuela Goldberga právě tak málo, jako víte vy. Vozí vám revolvér sebou, jedu-li ke svému strýci. Neobyčejně rád střílím a střelba na králíky je velmi dobrým cvičením. Věřím vám, pane Cartere, pravil Ronald, podává mu ruku. Ale musím vám říci, že okolnosti se tak nahrnuly, že vás dostali do nepěkné smyčky. Carterův obličej, který se při prvních Ronaldových slovech vyjasnil, opět se zasmušil. To je hrozné, zvolal vášnivě. Je to jako můra. Nejsem blázen a vidím, že mé postavení je vážné. Někdo ho zastřelil a u mne najdou revolvér. Ale učinil jsem to, proč bych si revolvér nechával v kufru. Právě to jsem řekl inspektorovi, pravil Ronald, vážně se usmívaje. Můžete však spoléhat i na jednu věc, umlkl. Halo, Grantham se netváří příliš šťastně. Inspektor přicházel po nástupišti a zamyšleně se mračil. Nuže, pane Cartere, řekl, jsem nucen se omluvit. Co tím chcete říci? Carter vyjekl. Kulka se nehodí do vašeho revolvéru. Chvíli bylo úplné ticho, načež Ronald přistoupil ke Carterovi a poklepal mu na rameno. Blahopřeji vám, pravil. Dobře jste se z toho dostal. Děkuji, řekl Carter klidně. Již bych nechtěl zažít ještě jednu takovou půlhodinku. Ani trochu vám nezazlívám, inspektore. Jistě se vám to zdálo jasné. Ale chápete, jak mi bylo, měli jsem čisté svědomí. Znovu se omlouvám, řekl inspektor. Ale zatroleně, vybuchl. Kdo to tedy učinil? Musíme prohledat trať, nalézt revolvér a přesvědčit se, hodili se kulka do něho. Nenajdete ho, pravil Ronald, zapaluje si cigaretu. Proč ne? Protože není na trati. Domnívám se, že mi teď řeknete, že Goldberg vůbec nebyl zastřelen, pravil inspektor posměšně. To ne, ale znovu vám připomínám, abyste ze všech hledisk prozkoumal onu okolnost, že v oddělení bylo rozbité syrové vejce. A jiné okolnosti? Otázal se inspektor, na nějž Ronald přece jenom učinil dojem. Ještě dvě, pravil Ronald. Především, podivno je, že okno bylo otevřeno, když Carter domluvil s Goldbergem a bylo zavřeno, když byla mrtvola nalezena. Za druhé, Carter není jediným člověkem, jenž byl Goldbergovi dlužen. Zatroleně, vybuchl Grantham. Mně se zdá, že vy již víte, kdo to udělal. Ne, nevím, řekl Ronald důrazně. Možná, že se toho ani nikdy nedovím, ale uvidíme. Ještě jednou vám, Cartere, blahopřeji, že jste tak šťastně vyvázl. Byl byste na to býval zlé, kdyby se byla kulka hodila do revolvéru. Pojď, Bobe, náš vlak přijíždí. Máme již jenom tolik času, abychom se ještě na něco vyptali průvodčího z rychlíku. Jediná poznámka, kterou pronesl po celou cestu do Londýna, nesmírně zvětšila mou zvědavost. Nu, Bobe, pravil, tu záhadu si vyřešil skutečně mistrovsky. Já jsem ji vyřešil, vyjekl jsem. Ano, ty, staroušku, když jsi řekl, že vrah měl vejce v jedné ruce a revolvér ve druhé. Několik příštích dnů jsem ho vůbec neviděl. Noviny byly přirozeně plny onoho záhadného případu a byly v nich uveřejněny výslechy všech cestujících z onoho vozu. A byla to skutečně nevysvětlitelná vražda. Obecenstvo podezřívalo všechny 4 cestující. V mnohých klubech se uzavíraly sázky, kdo je vrahem. Na Cartera se sázalo nejvíce
třeba se vědělo, že kulka nebyla vystřelena z jeho revolvéru. Farář a jeho žena byli roztomilí lidé, kteří klidně žili v Mestnu. O majorovi Blacktonovi se vědělo, že je velmi bohat a že se po dlouhém pobytu v cizině vrátil do Anglie a s Goldbergem se nikdy nesetkal. Vzpomenete si, co jsem řekl? Řekl mi jednoho dne jakýsi muž. To udělal mladý Carter, to je velmi poťouchlý chlapík. Mám vám říct, jak to udělal? Měl druhý revolvér. Chápete mne? Vyhodil jej oknem a druhý nechal v kufru, aby jej policie našla. Ale nejhorší bylo, že ani celá armáda hledajících nenašla na trati ani sledu po revolvéru. Velká odměna byla nabídnuta policií, ale marně, a tak se vyklubala nová domněnka. Carter asi měl spoluviníka, který zdvihl revolvér, jakmile byl vyhozen z vlaku. A tato domněnka na dlouhou dobu opanovala pole až do chvíle, kdy bylo neklamně dokázáno, že Goldberg se teprve ráno rozhodl jet o ním vlakem a že tedy bylo naprosto nemožno, aby Carter to byl věděl a učinil nějaké přípravy. Policie doufala ještě v jeden pramen zpráv, ale i ten zklamal. Dva mladíci z vedlejšího vlaku také mnoho nevěděli. Jeden z nich stál u okénka, když je rychlík pomalu přejížděl a zahlédl na sedadle zroucené tělo. Uvědomil se, že se tam něco stalo a se svým kamarádem upozornil na to faráře, vyhlédnuvšího z okna. Ale jedno bylo jisto. Okno Goldbergova oddělení bylo zavřeno. Zdálo se, že záhada je nerozluštitelná, což by bylo velmi nepříjemné pro Cartera, protože velké procento obecenstva si myslelo, že on zavraždil Goldberga. Jednoho rána mi Ronald zatelefonoval, abych k němu přišel. Nebyl doma, když jsem se dostavil, ale k mému údivu našel jsem tam inspektora Granhama. Dobré jitro, pane Millere, řekl zasmušile. Doufám, že pan Standish něco vypátral. Toho případu již mám dost. Vím, že si nemyslí, že Carter je vrahem, řekl jsem. A kdo tedy? Zvolal. Jenomže ho nemohu zatknouti, kéž bychom našli revolvér, kterým byl Goldberg zastřelen. Dveře se otevřely a vstoupil Ronald. Pojďte dále, pane Meredithe, řekl, pozdraviv nás. Tady jsou dva pánové, kteří s velkým zájmem si poslechnou vaše zprávy. Vstoupil zavnačený muž, jen si nás podezřívavě prohlédl. Pamatuješ se, Bobe, pokračoval Ronald, jak jsme hovořili o nějaké drůbežárně? Nuže, našel jsem pěkné místo a pan Meredith je ochoten jí prodat. Dejte mi, co žádám a zítra je vaše, řekl příchozí. Nemyslete si, že to není dobrý podnik. Je dobrý, ale já nemám dost peněz, abych si jej mohl ponechat. Vezmu si slzu skotské. Děkuji. Podíval jsem se na inspektora, zatímco Ronald plnil skleničku, ale jeho tvář byla bez výrazu. Jenom podle pranepatrného zamrknutí jsem poznal, že něco očekává, ale že také neví, co to bude. Nuže, pánové, řekl Meredith, vyprázdniv skleničku. Promluvíme si o obchodu? Právě je velmi příznivá chvilka, pravil Ronald vesele a zazvonil. Sayersi, odneste tuto prázdnou skleničku a přineste čisté. Nuže, pane Meredithe, zaslechl jsem, že Hatchway jsou na prodej a že za ně chcete 1500 liber. To je správné, souhlasil muž a oči mu lakotně zasvítily. A není na nich hypotéka? Ne, majetek je docela čistý. Dveře se otevřely a vstoupil Sayers, přinášejí ještě 2 skleničky. Postavil je na stůl a viděl jsem, že přikývl na Ronalda. Musel jste si někdy vypůjčit peníze, pane Meredithe? Pokračoval Ronald. Odpusťte, pane Standishi, ale nevím, jak to souvisí s prodejem, odpověděl Meredith zavile. Nevypůjčil jste si náhodou od Samuela Goldberga, jenž byl nedávno zavražděn? Meredith se nápadně zarazil, ale brzy se opanoval. Nikdy jsem o něm neslyšel a teprve z novin jsem se dověděl o jeho smrti. Podivno, řekl Ronald klidně. Tedy jste ho vůbec neznal?
Neznal jsem ho. Proč jste tedy, Meredithe, hodil vejce otevřeným oknem do downwaterského rychlíku, když váš vlak jel vedle něho? Meredith vstal a pokusil se o výmluvu, ale byl strachem bledý jako stěna. Grantham přistoupil ke dveřím. To je proklatá lež, řekl zajíkavě. Ne, to není lež, odpověděl Ronald přísně. Na skořápce, kterou vezmete do ruky, zůstanou otisky prstů. Na vejci, které jste hodil, jsou otisky prstů. Na skleničce, ze které jste nyní pil, jsou také otisky prstů a obojí otisky jsou stejné. Zde je váš muž, Granthame. On zavraždil Samuela Goldberga, zastřelil ho z druhého vlaku. Chvíli bylo naprosté ticho, ale potom Meredith s výkřikem vytáhl revolver z kapsy. Ale bylo již pozdě. Grantham se na něj vrhl jako blesk. A to je ten revolver, inspektore, pokračoval Ronald klidně. O něm jsem vám řekl, že na trati není. Proboha, staroušku, vysvětli mi to, řekl jsem o několik minut později. Ronald si zamyšleně naplnil dýmku. Snad se pamatuješ, Bobe, pravil, že jsem po tvé báječné poznámce odešel do vedlejšího oddělení a že jsem tam zavíral a otvíral okna. Jak víš, ve vozech bývá dvojí zařízení. Obyčejnější okna mají dlouhý řemen, který vytáhneš a nastrčíš na knoflík, aby ti okno zůstalo otevřeno. Druhý druh oken nemá řemenu, ale má péro, takže okno automaticky zůstane tam, kde si je otevřel. A právě tento druh oken byl v onom voze. Doufám, že ještě víš, jak jsem stále uvažoval o syrovém vejci. Nevěděl jsem, co s ním. Pudově jsem spíral se domněnce, že Goldberg měl syrové vejce sebou. Ale potom si poznamenal, že vrah měl vejce v jedné a revolver v druhé ruce. To bylo znovu neuvěřitelné, kdyby vrah byl ve voze. Přece by nebyl vstoupil do oddělení, připlácel vejce na dveře a pak teprve střílel na Goldberga. Ale dejme tomu, že vrah nebyl ve voze. Co potom? Vlak jel dosti značnou dobu vedle rychlíku a jel přibližně stejnou rychlostí. Což jestli muž sedící ve vedlejším vlaku viděl, že v oddělení sedí Goldberg a hodil tam vejce, aby přivábil jeho pozornost. Co by byl Goldberg učinil? Byl by asi vstal a pokusil se zavřít okno, aby znemožnil další házení vajec. Dejme tomu, že muž hodivši vejce jej zastřelil. Oba jsme ve Francii vídali, jak umírali postřelení vojáci a že velmi mnozí vztáhli ruce vzhůru a padli na znak. Co by se bylo stalo, kdyby Goldberg byl držel rukověď okna? A myslím, že, a to se asi také stalo, posledním křečovitým trhnutím pohnul oknem, které se pozvolna zavřelo, což vyloučilo domněnku, že by byl mohl být zastřelen někým mimo jeho oddělení, a co také bylo nesmírným štěstím pro vraha. A na této domněnce jsem počal pracovat. Slyšel si, že jsem Granthamovi řekl, že je docela možné, že vraha nikdy nenajde a také by ho nikdy nebyl našel, kdybych nebyl měl neobyčejné štěstí. Mým východiskem byl vedlejší vlak a jeho cestující. Nuže, poslední stanice, kde se vlak před vraždou zastavil, byl Paddington. Tam jsem se počal velmi brzy vyptávat, protože jsem nechtěl, aby se něco o tom dostalo do novin a abychom ptáčka nevyplašili. A podrobnosti se počaly hromadit, když jsem si promluvil s vrátným a přednostou. Nejprve jsem slyšel, že vlak byl skoro prázdný. Byl tak málo obsazen, že průvodčí si dokonce zapamatoval, jak cestující seděli. Nejdůležitější bylo, abych zjistil, kolik bylo oddělení, v nich seděl jenom jeden cestující. Byli 3. V jednom seděla žena a v druhých 2 muži. Potom průvodčí již nic nevěděl, vyjma to, že ona žena byla velmi stará. Pak nastalo zdlouhavé pátrání. Vyloučil jsem onu ženu a soustředil jsem pozornost na oba muže. Vyptal jsem se na všech stanicích, v nichž vlak po Paddingtonu zastavil a promluvil jsem se se zřízenci vybírajícími lístky. Teprve v Merlingemu, ve 4. stanici za Paddingtonem, vrátný se pamatoval na muže, jenž nesl košík s vejci a vyptával se na cestu do nějakého statku.
Bobe, věděl jsem, že přihořívá. Šel jsem do toho statku a zjistil jsem, že onen muž se jmenuje Meredith a že mu patří drubežárna Hatchways, která leží nedaleko Paddingtonu. Vzpomínáš si na písmena na střepině z kořápky? Edge a Ways? Nuže, to byl můj ptáček, ale jak ho dostat do klece? Vrátil jsem se tedy do Paddingtonu a zahrál jsem si majetného muže, který se zajímá o chov drůbeže. A brzy jsem se setkal s panem Meredithem, který se domníval, že se mu sedl na lep. Dalším vyptáváním jsem vyzvěděl, že je v peněžní tísni a že by rád drůbežárnu prodal. A potom jsem vypátral velmi důležitou věc, že nosí ustavičně Coltův revolver, což prý si zvykl za pobytu na západě. A tak jsem dnes ráno sehrál malé představení. Venku byl maršál ze Scotland Yardu, znalec otisku prstů. A když Sayers přikývil, věděl jsem, že jsem se nemýlil. Meredith se nechystal Goldberga zabít, ale v okamžiku, kdy vlaky jeli vedle sebe, spatřil příhodnou příležitost, jak by se zbavil muže, kterému byl dlužen, aniž upadl v podezření. A když umírající Goldberg nevědomky zavřel okno, doufal Meredith, že je na dobro v bezpečí. A skutečně by mohl být kliden, kdyby byl hodil banán místo vejce. Druhý pes. Největšího omylu se můžeš dopustit, započneš-li pátrání již s určitou myšlenkou. To bylo Ronaldovou oblíbenou zásadou, již se nikdy tak neosvědčila, jako při pátrání po vrahovi Daniela Bentona. Kdyby tehdy Ronald nejel do Croxton Hallu, kde chtěl se zúčastnit kriketového zápasu, by jistě docela nevinný člověk dopraven do galeje. Stalo se to večer po našem příjezdu. Společnost byla velká, skládala se z většího dílu členů naší jedenáctky a z několika hráčů Free Foresters, s nimi jsme se měli příštího dne utkat. Náš hostitel, Bill Maybury, byl v neobyčejně dobré náladě a právě jsme zasedali k obědu, když tu sluha, velmi utěšeně se tvářící, vstoupil do jídelny a něco mu zašeptal do ucha. Daniel Benton zavražděn, zvolal Maybury. Dobrý bože, kdo to udělal? Lokaj chvíli váhal. Povídá se, pane, řekl, že seržant Johnston právě zatýká mladého Joea Druryho. Bill Maybury se velmi vážně zatvářil. Mladého Druryho? Opakoval. Kdy se to stalo, Parkere? Právě jsem to slyšel, pane. Listonoš mi to řekl. U čerta, pravil Maybury. Ronalde, to je něco pro tebe. Nevím podrobnosti, ale Parker mi říká, že náš nejlepší zítřejší hráč má právě být zatčen pro vraždu. Ani za mák nevěřím, že by to byl učinil, pokračoval. Je sice prchlivý chlapík a s darebákem Bentonem se neměli rádi. Vlastně, když je mrtev, neměl bych mu snad říkat darebák. V pokoji zavládlo ticho při slově vražda a teprve Ronald je přerušil. Pověz nám více, Bille. Kdo je zavražděný a kdo je ten mladý Drury? Daniel Benton se nastěhoval do těchto končin před 3 roky a koupil si menší dům asi míli odtud vzdálený. A třeba je chudák mrtev, přece není třeba předstírat, že jeho smrt je ztráta pro lidstvo. Abych řekl pravdu, v životě jsem se málo kdy setkal s takovým lumpem. Za dřívějších dob byl námořníkem a nevím, co jej přimělo k tomu, aby se zde usadil. Dům najal na 5 let. Zdálo se, že má dost peněz a utrácel je hlavně tím, že je proléval hrdlem. Byl neobyčejně silný, měl rozcuchaný černý vous a 2krát týdně chodíval k chrtu a opil se. Všichni ho nenáviděli, ale báli se jej. Sedával v koutě a s nikým nemluvil, dokud se nepodnapil. Pak to začalo. Byl rád, mohl-li se s někým pohádat. Byl hrubý a zdejší lidé, třeba nejsou zrovna z bavlnky, byli jim na dobro znuseni. Neřekl věty, aby v ní nebylo zaklení a vyprávěl příběhy týkající se jeho nechutné minulosti. Ale ani to by nebylo vadilo, kdyby byl nechal ostatní na pokoji. 2krát se objevil na lavici obžalovaných pro ublížení na těle. Poprvé dostal pokutu, po druhé 3 měsíce.
ale po každém trestu to bylo jako před ním. Vrčel na některého chlapce tak dlouho, až ten ztratil trpělivost a uhodil ho. Potom se Benton do něho pustil a jenom zázrakem se stávalo, že nikoho nezabil. To je roztomilý občan, pravil Ronald. Máš pravdu, staroušku, řekl Maybury. A zabili ho mladý Drury. Dostalo se mu jenom toho, co si zasloužil. Ovšem, chlapci to mnoho nepomůže. Mezi nimi byl nějaký zvláštní nesvár? Byl, odpověděl hostitel. To je bohužel pravda. Drury byl jedním z obou chlapců, které Benton zbil. Chlapec chodil s malou Nelly Seymorovou a jednoho dne potkali Bentona. Večer na to Benton přišel do hospody a počal si tropit šašky z Druryho. Drury ovšem splanul, ale myslím, že sehrál ubohou úlohu. Je sice silný a urostlý chlapík, ale v rukou toho surovce byl jako malé dítě. Benton by jej byl málem zabil, což se dotklo mladíkovi pýchy. A připojíme-li k tomu, co Benton řekl o Nelly, chápu, že Joe Drury ztratil rozvahu. Počal mu hloupě vyhrožovat, dokonce řekl, že darebáka zabije. Doslechl jsem se o tom a když jsem jej potkal, řekl jsem mu, aby nedělal hlouposti a aby se Bentonovi vyhnul jak možno nejvíce. Ale zdá se, že to nebylo snadné. Benton pohlížel na Druryho jako na příčinu svého uvěznění a chápal se každé příležitosti, aby na něho dorážel a strpčoval mu život. Kdy byl Benton propuštěn z vězení, otázal se Ronald. Před 2 měsíci, pravil Maybury. A je jisto, že potom byl ještě horší. Rád bych věděl, jak byl zabit, poznamenal Ronald. Zazvoním pro Parkera a poslechneme si, co ví. Parkere, řekl, když sluha vstoupil. Jak byl Benton zabit? Byl zastřelen? Nevím, pane, odpověděl sluha. Listonoš řekl, že jeho pokoj byl v hrozném nepořádku, ale slyšel jsem, pokračoval, že mladý Drury přijel před hodinou v hrozném stavu k chrtu. Krvácel a byl jako omráčen, ale nic neřekl. Vypil se něco a odvrávoral domů. Pane, to je zlé, řekl Maybury vážně. Potom se pobízivě podíval na Ronalda a dodal. Staroušku, nechtěl bys? Ovšem, že bych chtěl, pravil Ronald. Pojďme a podívejme se, zdali bychom nemohli něco vypátrat. Děkuji ti, Ronalde, pravil Maybury vděčně. Seržant Johnston je výtečný muž a byl bych rád, kdybyste se spolu pokusili učinit něco ve prospěch toho chlapce. Vy ostatní poobědvejte. Snad vám něco povíme, až se vrátíme. Jdeš se mnou, Bobe? Pravil Ronald. To si myslím, zvolal jsem a za několik vteřin jsme odjížděli v Mayburově automobilu. Byla krásná hvězdnatá noc a těžko jsme si uvědomovali, že to klidné venkovské městečko bylo jevištěm strašné vraždy. Zde je Bentonův dům, řekl Maybury, náhle ukazuje vpřed. V záři automobilových svítilen jsme viděli, jak se na silnici seskupuje hlouček lidí. Rozestoupili se, jakmile jsme dojeli k vratům a policista zasalutoval, když poznal Mayburyho. Zlá věc, pane, řekl. Seržant je uvnitř s inspektorem. Zpátky. Zvolal na 2 nebo 3 odvážné duše, které chtěly vstoupit za námi. Dobrý večer, Johnsone, řekl Maybury, oslovuje urostlého, dobře vypadajícího muže, jenž stál na chodbě. Velmi nepěkná podívaná, pane, odpověděl seržant, dotýkaje se přilbice. Je tam inspektor Merrifield, ale je to docela jasný případ. Z pokoje vyšel muž v obyčejných šatech a bystře se na nás podíval. To je pan Maybury, pane, řekl seržant. Dovolil jsem si přivést pana Standishe, je u mne na návštěvě. Je velmi dobře znám ve Scotland Yardu a jakmile jsem zaslechl, že mladý Drury je v podezření, požádal jsem ho, aby se tady trochu poohlédl. Slyšel jsem o vás, pane Standishi, řekl inspektor nepříliš zdvořile. Ale mýlíte se, domníváte-li se, že tady něco dokážete. Je to až příliš jasné. Přece bych se rád taky rozhlédl, inspektore, řekl Ronald mírně.
Třeba jsem přesvědčen, že jste viděl všechno, co bylo možno spatřit. Inspektor prudce otevřel dveře za sebou a všichni jsme vstoupili dovnitř. Všechno je tak, jak bylo, poznamenal inspektor. Jenom záclony jsem stáhl, aby se sem lidé zvenku nedívali. Ronald krátce přikývl. Všichni jsme stáli mlčky a rozlíželi jsme se. Na zemi u protější zdi ležel ohromný černovousý muž. Zdálo se, že jeho otevřené oči na nás upětě zírají a i ústa vypadala, jako by byla stažena k pošklepku. Velká chlupatá ruka byla natažena na koberci, druhá byla sevřena okolo kopí, které mu vyčnívalo s prsou. Právě nad ním byla podobná zbraň, která byla napolo stržena ze zdi a volně visela na jedné z kopce. Krev, která přestala téci, utvořila kalužku vedle mrtvoly a celkový pohled byl hrozný. Kopí jim bylo docela proraženo, pravil inspektor. Špička mu vyčnívala ze zad. Asi víte, jaké kopí to je, poznamenal Ronald. Inspektor vytáhl obočí. Ať je to jakékoliv kopí, odpověděl. Stačilo, aby jej zabilo, a to považuji za důležité. Snad máte pravdu, řekl Ronald klidně. Přece však je to poučné. Myslím byle, že si řekl, že zavražděný býval námořníkem, čímž se vysvětluje, že ve svém pokoji měl harpunu. Tím se loví velryby, viďte, zvolal inspektor. Ano, odvětil Ronald. A vidím, že harpuna, kterou byl zabit, visela vedle druhé harpuny, která ještě visí na zdi. Báječné, poznamenal inspektor s lehkým úsměvem. To je druhá harpuna, kterou Benton chtěl strhnout ze zdi v okamžiku, kdy byl vražděn. Pokusil jste se někdy hodit harpunou, inspektore? Otázal se Ronald přívětivě. To nemohu tvrdit. Proč se ptáte? Jen tak jsem se ptal, odpověděl Ronald přívětivěji. Zkuste to jednoho dne a budete překvapen. A co je s mladým Drurym? Viděli jste všechno, co jste si chtěli prohlédnout? Otázal se inspektor poněkud posměšně. Prozatím ano, odpověděl Ronald. Pak tedy půjdeme do jiného pokoje a povím vám, co se stalo. Zamířil přes chodbu a my všichni jsme šli za ním. Dohlédněte, aby do onoho pokoje nikdo nevstoupil, rozkázal konstáblovi u dveří a policista zasalutoval. Nuže, pánové, pravil, je to případ, který se sám rozluštil. Lituji mladého Druryho, který prý je, jak mi řekl seržant Johnston, velmi dobrý chlapec a jenž, jak se zdá, byl Bentonem stále drážděn. Přece však zákon je zákon a spravedlnost je nucená bráti se svou cestou. Zdá se, že Drury měl psa, kterého měl velmi rád. Prach obyčejný voříšek. Znal jsem toho psa, zvolal Maybury. Bylo to velmi chytré zvíře. Dnes odpoledne byl prý pes jako vyměněn, pokračoval inspektor. To, co vám povídám, vím zatím od seržanta, ale sám se na to ještě důkladně vyptám. Když prý byl pes venku, zahlédl ho Benton a nevím, jestli pes na něj zaštěkal, nebo jestli Benton poznal, že patří Drurymu, ale je jasno, že Benton vzal velký kámen, hodil jej po psovi a zlomil mu nohu. Surovec, pravil Maybury. To však mu nepostačilo, pokračoval inspektor. Chytil psa a napsal lístek, který mu přivázal na krk. Lístek, který Drury ukázal několika lidem u chrta. Příště mu zlomím vás. To se stalo asi v 6 hodin, protože Drury byl odpoledne pryč. A teprve, když se vrátil, shledal, co se přihodilo. Vzteky nevěděl, co dělá. To je přirozené, zvolal Maybury. A, pokračoval inspektor, nevšímaje si přerušení. Dobře, půl hodiny hrozně Bentonovi vyhrožoval. Třeba si je, jak jsem slyšel, střídmý hoch, vypil několik skleniček whisky, což ho ještě více rozplamenilo. Potom odešel od chrta s úmyslem, že se zajde k Bentonovi a vyřídí si to s ním. Asi v 7 hodin přišel sem. Víte to jistě? Řekl Ronald. Inspektor přikývl. Bentonovi vařila a uklízela stará Betsy. I hned pro ní pošleme a sama vám to poví.
Otvírala mu a on mluvil s Bentonem v protějším pokoji, ze kterého se brzy ozýval hluk strašné hádky, následované ranami. Zůstala na chodbě, protože se bála vstoupit do pokoje a za chvíli hluk ustal. Vrátila se tedy do kuchyně, aby připravila večeři. Byla asi 4 hodiny v kuchyni, načež chtěla odnést příbory do jídelny. Když přecházela chodbu, slyšela silný hlas, ale přísahá, že to nebyl Bentonův hlas. A slova, která byla pronesena, jsou velmi přitěžující okolností pro Druryho. 3 údery pro druhého psa. Ovšem, snad větu dobře nezaslechla. Snad to byly rány nebo cihly, nebo něco podobného. Ale žena je neochvějně jistá, že bylo užito rčení do druhého psa. Čekala, naslouchala a za chvíli slyšela, jak něco bylo vrženo na zeď. Pak všechno umlklo a ona dodělávala večeři, která byla hotová ve 7:45. Betsy šla zavolat Bentona a našla to, co jste viděli. Vyběhla ven s pokřikem a naštěstí naletěla zrovna na seržanta Johnsona, jenž mi to ihned oznámil. A to je celá zatrolená příhoda v kostce. Mladý Drury přišel právě před 8 k chrtu. Byl strašně rozčilen a pokleslý. Pane na nebi, vypadá to zlé, zvolal Maybury. Co o tom myslíš, Ronalde? Rád bych si promluvil s Betsy, řekl. Nemůže vám již více říci, odbyl její inspektor. Snad ne, pravil Ronald klidně, ale já bych si přece jenom rád s ní promluvil. Inspektor dal znamení seržantovi, jenž odešel z pokoje. Jak jsem porozuměl, inspektore, řekl Ronald. Domníváte se, že mladý Drury přišel sem 7 hodin, potom, že se pohádal s Bentonem, pak, že došlo na rány a že Drury byl pravděpodobně sražen k zemi. No, a co potom? Drury pak odešel strašně rozteklený, odpověděl inspektor. A jeho vztek každým krokem zrůstal, až jej tak přemohl, že se rozhodl Bentona zavraždit. Vrátil se a svůj úmysl provedl. Jak to nevím. Asi strhl harpunu ze zdi. Benton, pochopив jeho úmysl, pokusil se strhnout druhou harpunu, ale byl proboden, než se mu to podařilo. A potom se mladý Drury napil rumu, zašeptal Ronald. Vy jste tedy viděl tu skleničku? Zabručel inspektor. Inspektore, zvolal Ronald s úsměvem. Nejsem tak nadobroslepý. A protože není pravděpodobno, že by oba pili z jedné skleničky, byl rum asi vypit na posilněnou po Bentonově zavraždění. Proboha, co to znamená? Pravil inspektor. Tím se přece nic nezmění. Záleží na tom, co má být změněno, pravil Ronald. Ach, Betsy, otočil se, když se otevřely dveře a vstoupila stará žena a za ní seržant. Rád bych se vás na něco zeptal. Jak dlouho jste byla v tomto domě? 3 léta, pane, zamumlala. Od té doby, kdy se sem nastěhoval. Palcem ukázala směrem k protějšímu pokoji. A po ta 3 léta ho nikdo nenavštívil? Ne, nikdo. Neměl rád cizích lidí. Na okna si dal přidělat zvláštní závory, hned jak jsem přišel, pravila Betsy. Na noce nesmírně důkladně zavíral, a to zavíral vždycky sám. Děkuji vám, Betsy. Ach, ještě něco. Mohla byste poznat hlas, který křičel něco o druhém psu? Ne, pane, nemohla bych, ale asi to byl hlas mladého Joea Druryho. To dokazuje, jak podobná svědkyně může být nebezpečná, pravil Ronald, když odešla z pokoje. Ale asi to byl hlas Joea Druryho. Proč? S údivem jsme se na něho zadívali, ale inspektor stěží zakryl úsměšek. Chcete tím snad říci, že to nebyl mladý Drury? Otázal se. Zajisté, řekl Ronald klidně. Věřte, že mladý Drury nemá zrovna tak nic společného s vraždou, jako vy nebo já. Ale za troleně, vybuchl inspektor. Poznámka, kterou Betsy zaslechla, dokazuje, že to byl on. Naopak, řekl Ronald. Právě ta dokazuje, že to nebyl on. Kdo to tedy u čerta byl?
Tážete se více, než vám mohu nyní říci, odpověděl Ronald vesele. Ale domnívám se, že vraha snadno polapíme. A nyní, nevadí-li vám to, rád bych se ještě jednou podíval do pokoje, kde byl Benton zavražděn. Šli jsme za ním do protějšího pokoje. Inspektor se podíval na seržanta a významně zamrkal. Ale Ronald, třeba to byl zahlédl, nevěnoval tomu nejnepatrnější pozornosti. Klidně a soustavně prohlížel zeď nedaleko dveří tak dlouho, až se inspektor nezdržel a řekl: Hledáte otisky prstů? Něco takového, řekl Ronald. Ach, tady je to, jak jsem si to myslel. Zhlukli jsme se okolo něho. Na místě, kam ukazoval, byla odtržena tapeta a objevila se omítka. Díra byla jenom píď hluboká a vypadala, jako by byla vyražena ostrou hranou mysníku nebo stolu. Upozorňuji vás na tuto díru, inspektore, poznamenal Ronald. A také na to, že omítka spadla na zem, což by byla Betsy jistě ihned uklidila, kdyby si toho byla povšimla. Nuže, na základě tohoto a skleničky rumu a fakta, že Benton byl zabit asi v 7:30, měl byste být schopen lapit vraha. Škoda, že jste vesničanům dovolil, aby na míli daleko zašlapali všechny stopy. Ztrácíme nový důkaz, ale i tak máme dosti, na čem můžeme pracovat. A abych nezapomněl, až toho chlapíka chytíte, buďte opatrný, protože si myslím, že je jistě tak silný, jako byl muž, kterého zabil. Inspektor jen se hněvem zarděl, násilně se opanoval. To by byla hezká povídka, viďte, poznamenal. Měl vrah modré oči nebo hnědé? Ronald se vesele usmál. To vám nemohu říci, ale je osmáhlý a ošlehaný větrem a je snad asi tak velký, jako jsem já. Při chůzi se trochu kymácí a snad má vous. Ale inspektor měl již dost a zavrčev odešel z pokoje. Nemám čas dělat hlouposti jako vy, pane Standishi. Dobrou noc. Kam jdete? Zeptal se Ronald. Vyslechnu mladého Druryho, odbyl ji inspektor. A blahopřeji vám k vašemu vousáči, kymácejícímu se při chůzi. Je to zabedněnec, pravil Ronald, když inspektor odešel. Malé ponaučení mu neuškodí. Ale staroušku, mluvil si vážně? Zvolal Maybury, když jsme mířili k vozu. Drahý Bille, odpověděl Ronald klidně. Třeba byl zavražděný velikým darebákem, přece bych nebyl žertoval v místnosti, kde leží mrtev. Tedy nechápu, jak si to všechno poznal, pravil hostitel. Viděl jsem přece všechno, co ty si spatřil. Ronald se usmál. Dosud nesmím nic vysvětlit, Bille, řekl. A chlapíka jsme prozatím nechytili. Nevadilo by ti, kdybychom se zastavili u chrta? Tam bychom mohli pokračovat v pátrání. Rozumíš tomu, Bobe? Řekl Maybury, když jsme se rozjeli. Vůbec ne, přiznal jsem se. Ale já mu nikdy nerozumím. Vůz zastavil před chrtem a Ronald vystoupil. Nezdržím se dlouho, řekl a zmizel uvnitř. Za minutu se vrátil a spokojeně se tvářil. Mám štěstí, poznamenal. Jeďte pomalu směrem k Tetterbury, řekl šoférovi. A zastavte, až vám řeknu. Dostali jsme se k pevnině dříve, než jsem si myslel, řekl obracej se k nám, sedícím vzadu. A nevadí-li ti to, Bille, vezmeme chlapíka sebou a poslechneme si jeho příběh. Ale nepobuřte ho, až ho tady dostihneme. Vůz jel pomalu a jeho světla svítila do dálky. Myslím, že jsme ujeli asi 0,5 míle, když jsem náhle pocítil, jak se mi tep zrychlil. Před námi uprostřed silnice kráčel silný muž a hodně se kymácel. Náš ptáček, pravil Ronald klidně. Zastavte, až budeme vedle něho. Muž měl tlumok na rameni. Uskočil, když se vůz přiblížil. Slyšel jsem, jak Maybury tiše zahvízdal. Muž měl vous. Nechcete se svést, kamaráde? Zavolal Ronald. Skočte si na sedadlo k šoférovi.
Děkuji, pánové, jdu do Teterbury. Dobře, později vás tam pošleme, pravil Ronald. Myslím, že neodmítnete nějaké sousto. Do hólu, řekl šoférovi. No, Tom Dixon nikdy neodmítl dobré nabídky. Děkuji vám, pánové. Nařídil se majiteli chrta, aby řekl tomu oslovi Merrifieldovi, že má také přijít k tobě. Pravil Ronald tiše. Doufám, že ti to nevadí, Bille. Drahý chlapče, odpověděl Maybury. Tolik se divím, že mi vůbec nic nemůže vadit. Jsem jako uvidění. Totéž by se mohlo říci o mně. Společnost byla shromážděná ve dvoraně, když jsme dojeli domů a Ronald rychle vykročil z vozu, aby jí upozornil, že nic nesmí prozradit. A tak mlčící skupina se zvědavě dívala na muže, jenž v prudkém světle poněkud přimuřoval oči. Bylo zřejmo, že je udiven a když Ronald za ním zavřel dveře, rychle se pohnul, jako by čekal léčku. Posaďte se, Dixne, řekl Ronald klidně. Víte, že je třeba vysvětlit, co jste dnes večer dělal. Co tím myslíte, pane? Zavrčel muž. Dnes večer jsem nic nedělal. V tomto okamžiku vstoupil do dveří inspektor Merrifield a bylo zřejmo, že naprosto nechápe, oč jde. Hostinský mi řekl, začal, ale pak spatřil Dixna, zabele stojícího uprostřed skupiny. Pane bože, zabručel a hloupě se na něho zadíval. Kdo je to? Muž, o kterém jsem vám pověděl, inspektore, pravil Ronald a v očích mu zasvítilo. A právě nám chce vyprávět, proč zabil Bentona. Muž se zaklením poskočil vpřed. To je lež, zvolal. Nevím, co tím chcete říci. Nedělejte hlouposti, Dixne, pravil Ronald přísně. Přiznání je vaší jedinou nadějí. A abych vás přesvědčil, že je zbytečné lhát, povím vám přesně, co se stalo. Dnes večer jste přišel do Bentonova domu. Otevřeným oknem jste viděl, že sedí u stolu a pije. Potom jste buď vlezl oknem, nebo jste prošel chodbou do pokoje, kde jste ji oslovil s voláním 3 údery do druhého psa, teda rybáku. Ihned vás poznal a asi se mu podařilo strhnout ze zdi harpunu, kterou hodil po vás. Ale chybil a harpuna dopadla na zeď. Zdvihl jste ji a vrhl jste ji, zatímco se Benton pokoušel strhnout druhou harpunu. Ale Dixne, vy jste nechybil. Potom jste vzal sklenici, nalil jste si rum a odešel jste z domu. Muž, jenž poslouchal se vzrůstajícím údivem a strachem, zhroutil se bezvládně do křesla. Díval jste se ze silnice, pane, zašeptal. Máte doslova pravdu, ale bylo to na život a na smrt. Buď on, nebo já. To vím, řekl Ronald mírně. A proto chceme slyšet, co vás k tomu přivedlo. Inspektor vykročil vpřed. Musím vás upozornit, řekl, že všechno, co povíte, bude svědčit proti vám. Dixon na něj pohrdavě pohleděl. Jste policajt? No dobře, pane. Je-li spravedlnost této zemi, nic mi neudělají za zabití bezcitného ďábla, který měl být již 30 let mrtev. Podle toho, co jsem tam dole v hospodě slyšel, byl všude nenáviděn, ale mohu vás ubezpečit, že se tu choval jako v nedělní škole proti tomu, jaký býval ve starých dobách. Byl znám jako rváč Benton a tu přezdívku si plně zasloužil. Byl zlý, i když byl střízlivý, a když byl opilý, nedovedl se ovládnout. Měl sílu za 2. Patřila mu velrybářská loď a na té nebývá práce pro slabochy. S rváčem Bentonem jsem se poprvé sešel v Sydney. Právě se vrátil z cesty po moři a měl peněz jako želez. A od prvního okamžiku jsme se nenáviděli. Myslím, že také nejsem sádrový svatý, ale jsou hranice, pánové. A on právě za ně vždycky zacházel. Mohl bych vám o něm vyprávět příhody, kterým byste neuvěřili. Jednou, když byl opilý, namočil kočku do petroleje a zapálil ji. A často dělal věci, při kterých ostatní uvažovali, má-li ten člověk zdravý rozum. Vyhýbali jsme se jeden druhému, jak jsme mohli.
A mohu říci, že jsem byl jedním z mála mužů, ke kterým rváč měl plnou úctu. Vlastně jsme se nikdy nedostali do sebe. Také jsem již nebyl jehně a domnívám se, že výsledek zápasu by jej byl možná překvapil. Také to věděl a to stačilo, aby mne tím více nenáviděl. Pane, nemáte tu nějakou slzu? Myslím, že nejsem příliš dobrým řečníkem. Bill Maybury stiskl zvonek a zatímco jsme čekali na nápoje, povšiml jsem si úžasného rozdílu. Kruh mužů ve fracích, velmi zdatných podle našeho průměru, Bill by měl málo nadějí proti rváčovi Bentonovi. Ale tento muž, jenž klidně odkládal pintu piva, jej porazil v poslední zkoušce. Muž, který kdyby nebylo Ronalda, Bill by již seděl ve voze 3. třídy a Bill by vyhlížel jako obyčejný námořník. Již budu brzy hotov s vypravováním, pánové, pokračoval, odkládaje sklenici. Vy patříte k jedné třídě a já ke druhé, ale v jednom jsme si rovni, když se náhodou zamilujeme do poctivého děvčete. Snad mi neuvěříte, že byly doby, kdy Tom Dixon byl velmi oblíben. Ale od okamžiku, kdy jsem spatřil malou Alici Prestonovou, nebylo v mém srdci místa pro jinou ženu. A nyní vidím, že tak bylo i s ní, třeba jsem si to jeden čas nemyslel. Bože, děkuji ti za to. Jeho velké pěsti byly zaťaty, pot se mu leskl na čele. Na okamžik jsme pro něho nebyli. Ne, opakoval. Jednu dobu jsem si to nemyslel. Byli jsme zasnoubeni, třeba se její rodiče z toho příliš neradovali. Chtěli pro něžnou dcerušku něco lepšího, než byl drsný námořník. Nezazlíval jsem jim toho. Byla hodná nejlepšího člověka z celého kraje. Ale byla mi věrna a měli jsme být oddáni po mém návratu z cesty. A znovu zapomněl, že jsme okolo něho. Vrátil jsem se do Sydney, pokračoval za chvíli a zašel jsem přímo do jejich domu. A tam mě uvítal její otec. Tome, chlapče, řekl, mám pro tebe hroznou zprávu. Srdce mi málem přestalo tlouci. Snad ne Alice, zvolal jsem. Neříkejte, že se jí něco stalo. Utekla, pravil chraptivým hlasem. Utekla s rváčem Bentonem. Pánové, myslel jsem si, že se zblázním. Zatřásl jsem jim jako pes krysou. Řekl jsem mu, že je lhář a že mne chce takto oklamat. Ale nakonec jsem pochopil, že je to pravda. Má Alice utekla na moře s rváčem Bentonem. Ani jsme nevěděli, jsou-li oddáni, ale tím se nic neměnilo. Co na tom? Ztratil jsem ji. Rváč Benton jí dostal. Odešla na jeho loď šťastná a rozradostněná a šla dobrovolně, jak jsme se od nočního hlídače dověděli. To mě zlomilo, pane. Na dobro mě to zlomilo. Vyváděl jsem jako ďábel. Neomlouvám se. Byl jsem mlád a měl jsem tvrdou hlavu. A skončilo to tím, že jsem dostal 3 roky. Bylo mi to jedno. Když jsem byl propuštěn, byl jsem špatnější než před uvězněním. A první věc, co jsem učinil, bylo, že jsem hned počal hledat rváče Bentona. Ale dověděl jsem se, že prodal loď a odešel z Austrálie. A to děvče, řekl jsem muži, se kterým jsem hovořil. Šla s ním? Alice Prestonová, zvolal, podívav se na mne. No, ty jsi o tom neslyšel, Tome? Ubohé děvče spadlo z paluby a utopilo se. Je tedy mrtvá a dobře jí tak, pomyslel jsem si. Zasloužila si to za svou zpronevěřilost a nelitoval jsem jí. Až za týden na to jsem jednou náhodou potkal kuchaře, který býval s Bentonem na cestách. Pil jsem a cítil jsem, že nestojím ani o Boha, ani o člověka. Kéž bys byl býval zde, Tome, řekl kuchař. Nikdy by se to nebylo stalo. Co tím myslíš? Zvolal jsem. Nebyl bych jí mohl zadržet, ani bych jí nebyl zadržoval, chtěla-li jít. Chtěla jít? Ty blázne, zařval kuchař. Chtěla jít? Ztratil si rozum, že si myslíš něco takového? A tu jsem, pánové, slyšel pravdu. Slyšel jsem, jaký rváč Benton vylákal na palubu své lodi vymyšleným příběhem, že jsem nemocen a že jí ke mně zavede. Bůh ví, jak se to stalo, že mu uvěřila.
Snad byla tak nevinná, že nebyla schopná podezřívat ďábelské úmysly toho zlosyna. Řekl jí, že jsem vzdálený jen několik hodin plavby a že do večera bude zpět. A tak šla s ním, slepá nadějí a důvěrou. Mluvil pomalu a bylo ticho, že byste byli slyšeli špendlík dopadnout na zem, protože všichni jsme si uvědomili, že posloucháme prostě vyprávěný příběh o divokých vášních, o zoufalém životním dramatu. Můžete si představit, pánové, co cítila, když jí vysvětlo, že byla oklamána? Můžete si představit, co cítila, když se plazala před oním mužem a on se jenom vysmál do tváře? Chápete, co cítila, když jí poprvé vzal do náručí a poskvrnil jí svými chlípnými polibky? Měla jediného přítele, onoho kuchaře, a rváč mu rozbil hlavu. Ukázal mi jizvy. A tak bylo lepší, že spadla přes palubu, řekl jsem, když kuchař domluvil. A tu se na mne podivně podíval. Nespadla, Tome, řekl. Skočila. Na chvíli Tom Dixon umlkl a zadíval se před sebe, jako by v duchu viděl tu dávnou tragédii. Potom se zachvěl a vzpamatoval. Myslím, že je to všechno, pánové. Přával jsem si, abych se setkal s rváčem Bentonem v den a hodinu smrti svého děvčete a mohl se s ním vypořádat. Léta jsem ho hledal a teprve před 14 dny jsem v Marseille náhodou vzal do ruky anglický časopis, kde jsem našel, že Daniel Benton dostal 3 měsíce pro nějakou rvačku. Konečně jsem ho našel. Nebylo možno, aby byly 2 Danielové Bentonové. Ostatní pán zná, třeba nechápu, jak to vypátral, protože vím, že přitom nebyl. Nevím, co tomu řekne anglické právo, nevím, co se mnou udělají, je mi to jedno. Zabil jsem rváče Bentona a domnívám se, že za to budu pověšen. Věřte mi, Dixne, pravil Ronald klidně, že za to vás nepověsí. Musíte však jít s inspektorem a budete postaven před soud. Ale bude to jenom formalita, protože vy jste šel k němu neozbrojen a on první na vás hodil harpunou. A mohu vám ještě něco říci? Není tu ani jeden muž, který by nebyl hrd, kdyby se byl zachoval jako vy. Člověk se cítí hodně maličký, viďte, pravil Ronald o 10 minut později. Dixon odešel s inspektorem. Byl Maybury, Ronald a já jsme zasedli k opožděnému obědu. Kriket, golf, dobrá strava na pěkných mísách, klid našeho života. A co jsme naproti tomu slyšeli? To je pravda, zabručel Maybury. Ale proto jsme stejně zvědaví. Bylo to snadné, zasmál se Ronald. Od prvního slova jsem věděl, že to neudělal Drury. Vrh harpunou vyžaduje nejenom velké síly, ale i zručnosti. Zručnosti, jakou nemůže mít vesnický chlapec. Bylo jasné, že to udělal jenom námořník. Potom rum, to je přece výhradně nápoj námořníku. To opět potvrdilo, že viníkem je námořník. A má domněnka byla potvrzena tím, co nám Betsy řekla o Bentonově strachu před cizinci. Ten jistě tkvěl v něčem, co se táhlo z jeho dřívějšího života. Ale měl jsem důkaz ve výkřiku, který zaslechla. 3 údery do druhého psa. A zde vidíte, jak je nebezpečno přicházet s určitou domněnkou. Inspektor, jehož mysl byla plná příběhu se psem mladého Druryho, chytil se slova pes. A to byl veliký omyl. Já však znám plavecké ovzduší a pro mě to slovo ihned znamenalo něco jiného. Slovo dog, pes, znamená na palubě dobu mezi 4. a 8. hodinou. First dog, první pes, je od 4 do 6. Second dog, druhý pes, je od 6 do 8. A 3 údery v druhém psu je 7:30, doba, kdy Dixon vstoupil do Bentonova pokoje. A jak podle Dixonova vypravování víme, chvíle, kdy Alice Prestová skočila do moře. Podle toho jsem věděl, že Bentona zavraždil námořník. Venkovan by nikdy nebyl užil toho rčení. Potom Benton byl zabit svou vlastní zbraní. Jak by jí byl Dixon dostal ze zdi, když mu její majitel seděl v cestě? Zřejmě to nemohl udělat a zbraň tedy byla asi na něho hozena. Ostatní bylo snadné. Na zdi jsem našel stopu, kam harpuna dopadla a usoudil jsem, že Benton jistě mu mířil na hruď.
z čehož jsem odhadl mužovu výšku a řekl jsem, že vrah je tak veliký jako já. Náhodou na zemi byla ještě omítka, která dokázala, že tam cosi nedávno dopadlo. A konečně námořníci vždycky chodí kymácivě a velmi často mívají vous. A když mi hostinský od chrta pověděl, že takový muž právě před několika minutami odešel z hostince a že zamířil k Teterbury, věděl jsem, že je to hledaný vrah. Zamyšleně si zapálil cigaretu. Ale dnešního večera jsme si promluvili s člověkem,